zkušen prodej mého úplně, ale úplně nového merče. Já jsem z toho naprosto nadšená, protože jsem vám nejvíce těšená na to, až to prostě všechno spustí, jelikož podle mě je to snad moje asi úplně nejhezčí merčová kolekce. V své nové merčové kolekci najde se dvě trička a dvě mikiny, ale proč jsem vlastně tak moc z toho nadšená i z důvodu toho, že celý ten merč je batikovaný a vy víte, jak já moc miluju batiku, takže proto jsem z toho ještě víc nadšená a zároveň ta celá kolekce má za sebou i určitou myšlenku. Abyste byli hlavně sami sebou a dělali to, co vás baví, bez ohledu na to, co si o tom prostě myslí ostatní, proto The Real Me. Určitě mi napište, co na to říkáte a jak se vám merch líbí, protože se to fakt připravovalo docela dost dlouhou dobu a musím říct, že výsledek se mi třeba osobně mega líbí, takže co vy, napište mi a třeba mi napište, jestli si něco třeba pořídíte. Tak to, jak se vám líbí můj nový merch, protože jak říkám, už po 150 na Instagram fotečky, označujte hashtag TerysaMerch, označujte tam mě a taky označujte tam můj oficiální merchový profil tady na Instagramu. Prostě budu sdílet, lajkovat, komentovat, už to znáte, prostě jako vždycky. A poslední věc, co vám chtěla říct, všichni teďka slajkujte, nabídněte na rozdík a můžete pořizovat. OK, je to tady, ještě jednou vás tady všechny moc zdravím a mám tady pro vás to jedno velké překvapení. Sama jsem strašně moc natěšená, protože jsem zvědavá, co na to řeknete, no a už párkrát jsem vám tady dávala na stories, že na něčem tajném pracuji, ale že vám o tom ještě nemůžu nic moc říct. No a právě dnešek je tím dnem, kdy konečně se s vámi o to budu moc podělit a let's go, jdeme si to říct. Mám obrovskou radost, protože to, na čem jsem pracovala poslední půl rok, je opravdu něco. Pro mě to byla velká výzva, zároveň i jeden z mých takových splněných snů. A vlastně, když se nad tím tak zamyslím, tak je to asi i největší projekt zatím v mém životě. Chvilka na pětí, 3, 2, 1. Napsala jsem svoji knížku. Ano lidi, mám knížku, jmenuje se Real Terysa a mám z ní obrovskou radost, fakt mega moc. A taky mám radost z toho, že moje knížka je ode dneška už v předprodeji. Speciálně vychází až 29.4., takže až v dubnu, ale můžete si ji objednat právě i teď, a to za výhodnějších podmínek, takže poslouchejte, dám znamenka svého odkaz samozřejmě, abyste se mohli mrknout, nebo přímo třeba i předobjednat, s tím, že když tam zadáte kód Terysa, všechno velké, tak máte zdarma dopravu, plus ještě ke všem zakoupeným knížkám v předprodeji, tak bude takové menší překvápko. Já teda knížku ještě doma nemám, ale až mi dorazí, tak vám ji tady určitě ukážu a hodím na stories, ale už teď vám můžu říct, že se v ní dozvíte o mně skoro všechno. Dozvíte se v ní například o mém dětství, rodině, mých začátcích na YouTube a na TikToku, o musetour, popularitě, ale i hejtech a nebude v ní chybět ani suši, duchové a třeba i slis. Jiná knížka je plná fotek, takže to bych samozřejmě nebyla já, že jo? A pokud jste mi někdo z vás posílali takový ten vzkaz, co pro vás znamená Terysa Family, tak je docela možný, že někteří z vás ho tam dokonce i uvidíte. Jinak pokud si knížku zakoupíte, dáte ji na stories nebo i na svůj profil jako fotku, označíte mě tam, tak všechno budu samozřejmě sdílet a uděláte mi s tím velkou radost. Jinak budu moc ráda za každé sdílení a za podporu, protože to pro mě hrozně moc znamená. Tak jo, co na to říkáte?